kamarádi, přerušujeme vysílání s naléhavým sdělením. Jak jistě víte, potraviny ve světě málo, stejně tak životnímu prostředí je třeba ulevit. A také s obezitou to v našem civilizovaném světě není zrovna nejlepší. Já můžu povídat. A proto jsme se rozhodli vám představit dneska 3 tipy na vylepšení vašeho jídelníčku, které všechny zmíněné potíže řeší. Pojďte se s námi na ně mrknout. Tak začneme tím nejjednodušším. Jistě každý znáte červa. Určitě jste se s ním někdy setkali. Není pak nic jednoduššího, než těch červů nazbírat trošku víc, aby z toho bylo aspoň na svačinku. No, pak to orestujeme, dáme pár bylinek, zakapeme sojovou omáčkou, osolíme a můžeme takhle výborně si na tom pochutnat. Výborná záležitost. Takže první věc, červy, 1. Za naším druhým tipem budete muset odejít z vašich domovů. Nejlépe k nějakému blízkému rybníčku. Jistě znáte ty zvířátka, co vám dělají u rybníčku. Kvák, kvák. Ano, jsou to žáby. Stačí si jich zase nazbírat dostatečné množství, hodit na pánvičku, osolit, osojovkovat a máte tyto výborné chipsy, které si můžete vzít večer třeba k televizi. S naším 3. tipem bude možná v České republice trošičku problém, protože tak velké exempláře asi nenajdete, jako jsou třeba tady v Thajsku. Nicméně určitě to stojí za pokus, ačkoliv jich budete teda muset nazbírat víc a budete jich muset víc sníst, abyste byli najezení. Ano, mluvím o kobylkách. Tahle záležitost se připravuje opět velmi shodně. To znamená, hezky to orestujeme, osojovkujeme a osolíme. Jediný rozdíl oproti předchozím je v tom, že přeci jenom musíme udělat menší úpravu před konzumací, a to konkrétně odtrhat konce nožiček, aby nás to tak neškrábalo, a odtrhat křidélka a odtrhat krovky. Takže to provedeme. A poté, co je kobylka vypreparovaná, tak se může bytě konzumovat. Takže dobrou chuť. Tak doufám, že jsme vás motivovali našima tipama a že třeba již zítra k večeři se na vašem stole objeví některá z těchto báječných lahůdek. Přejeme vám dobrou chuť a děkujeme, že minimálně zapřemýšlíte o změně vašeho stravování.